V aktualitách vás čas od času seznamujeme s novinkami firmy Suprafon. Dnes je to LPčko, to bude pánové jízda od skupiny Turbo. Ale to hlavní, proč o této desce mluvím, je to, že jsem si dnes pozval na rozhovor obchodního ředitele VHS Suprafon, inženýra Karla Arbese. Soudruhu řediteli, Turbo nahrálo to bude pánové jízda na černou desku. Černé desky existují prakticky od začátku století. Jenže dnes se ve světě nahrává na úplně jiné, moderní nosiče. Nezůstal tady Suprafon tak trochu pozadu? Domnívám se, že pokud se jedná o kvalitu uměleckou a kvalitu technickou vlastního záznamu, rozhodně ne. Víme, že máme určitý dluh v oblasti nosičů, ale i tento v současné době řešíme. Přinesl jsem si pro vás na ukázku tuto malou kompaktní digitální desku. To jste dělali vy, Suprafon? Nahrávku jsme pořizovali my, je to suprafonská nahrávka Bedřicha Smetany, mé vlasti, která je vyrobená naší partnerskou firmou Nippon Columbia. Zajímavostí této nahrávky je, že poprvé se vešlo 74 minut na kompaktní desku tohoto provedení. Takže když srovnáme 74 minut na takovémto kotoučku a necelých 20 minut nebo zhruba 20 minut na černém kotoučku, je to určitě pokrok, je to rozdíl. Kdy se budou u nás kompaktní desky dělat? Počítáme, že zahájíme výstavbu fabriky na výrobu CD desek v příštím roce a koncem 80. let dodáme první CD desky na československý trh.